Aerobik, no máš ty boty na aerobik, ne? Tam ne, tam to bylo. Vlastně jako placovce v prdel. Čáli si to. Vem si taky jednu, ne? Ty máš ale trošku. Jo, fakt. Ale polohy na židli si mě dělal včera, ale. Tak pojď. Jo, ty se jako a raz. Hele, to musíš trénovat, to máš jako jedno sedadlo v autě, jo? A tady máš druhý sedadlo v autě, jo? Teď řídíš, jo? Počkej. Teď budeš řídíš, já ti budu omrdávat. Jedem, jo? Hele, vejde se ti hlava pod volant. Ne. Já mám zem. Já řídím, ale jsme v Anglii. Vidíme hudby. Já si vidím, že jste. V Anglii. Nejsem v Anglii. Tak teďka můžu. Tak říct, ne? Říct jako říct. Ale možná. Můžeš mi nohy před nohy, prosím tě. Počkej, nepustí. Já ti ho vykouřím. A ti to koukáš. Blbě, ale jste ale zabili. Z tu šajzru, jako je. To normálně sedíš, teď ta palubovka, jo? Zaklínila ta noha. A když vám mařka podpatky a zaďobej ti je normálně do té střechy, do toho postrování. Je krofila jsem. Musíš si stamnout, ty vole, víš co? Sedačku. Tam nevlezí. Tam někde stál. Ty jo, Milášku, ty máš ale kus, jo, to je šajdra, promiň. Stáhni okýnko, jestli tam počkej, já si udeřu dveře, abych se ti tam vlezla. Tak počkej, tak ze zadu, jo? No už to jsme to hledali. Jestli si udeřila dveře, jo, počkej. Já si tě udeřila, no ze zadu, jo, ze zadu, jo. Protože nemáš nastavitelný volant. No tak to nevypítávají, nemáš nastavitelný volant. Mám třeba prdeli. Dobře, no tak já jdu na zadní sedadlo, aby se hráš někdo zadu. Já tě sedí, dneska už nevybrkal. Dneska už nevybrkal. Jo. Dneska už jsem tak. Tak nic, to jsou dlužná. To jsou dlužná. To je strašný, tohle. 5 kulí, jak se A to je vegy. Já se tak pobiju. Byl zápis, Měla jsi 100 policajtů. Začnou policajtů. Jeden to. Je to šedrbatno. A už je po nás. Tam je to šaháš. Už jsme mrtví, chápeš to? Vymlátili jsme se. Kurva, já tě zabiju. Tě nezabiju. Já tě zabiju. Nebo tě zabiju. Tak. Sedni, já ti udělám masáž. Jaký masáž? Jo. To se dají mlátit. No teď počkej. Jak to? Aby mě vlály vlasy. Kravají včera. Ty máš kráště. My. Tak se mě vlály, já už zabiju. Pavle, mám ti ukázat, jak se vymrdává v autě. Pojď si sednout. na mě zarazila třeba. Jsem byl anal. Já ti udělám to. Ne, to je tvůj pofíz, co máš. To je pravá hypnoza. Budeš spát, brzo budeš spát. A brzo bude po tobě. A teď se nebraň se, citum dej, volný průběh. Tak ona to je úsák, kde máš ten prach? Ne. Já jsem to pobím. Jdem si odháď. Dáme si domeček, ne?
To bude tvůj hrobek, ne? Já jim kuklím. Já se můžu umlátím. Ale já... Co? No tak někam letne. Tak se zvedni a leď. Já nemůžu letět. Máš motor v prdeli. A to je ta brána, si ti sedla na to. Na vrtu, jsi v prdeli. Padáš. Padáš a už padla. Ona mi zvýšila. Zvýšila na to, pojď. Ty zvýšila ruku.